Tak, paní Kotrlová. Tak, pane starosto, já jsem tady 13.12. žádala, jestli by bylo možno dopředu na stránkách města zveřejňovat to, co se bude na zastupitelstvu probírat, materiály. Žádala jsem, aby se zjistily právní možnosti, nákladovost takového prezentování, co je s tím všechno spojeno. Dávala jsem tady za příklad, že to dělají v jiných městech, jako v Opavě. Do dneška jsem nedostala žádné vyrozumění. Na minulém zastupitelstvu, když jsem se na to ptala, dobře, sama jsem řekla, byly Vánoce, svátky, nebylo možno prostor tohleto třeba zpracovat, ale máme další měsíc pryč, je konec února a já žádnou informaci nemám. Já bych stále žádala vedení města, jestli by opravdu tato možnost byla, aby se na stránkách města zveřejňovalo to, co dneska dnešní zastupitelstvo, co dneska je právě jakoby na programu, nemyslím tím pouze jakoby druhý program, co se bude projednávat, tak aby to ten občan si mohl zjistit. Tak jak to právě třeba má, já dávám pořád za příklad tu opavskou radnici, protože je tady blíž, ale dělají to i v Ostravě, dělají to i jinde, tak aby si dopředu mohli prostudovat občané materiály, které se právě na zastupitelstvu projednávají. Stále mluvíme o tom, že chceme, abychom občany informovali, že chceme být transparentní. Nemyslím si, že je opravdu něco na tom tak složitého. Já jsem se dokonce i na těch jiných radnicích, kde to dělají, zjišťovala, jaké ty nákladovosti tady s tímhletím jsou. A jsou minimální. Ano, kvůli GDPR musí docházet v určitých referátnicích, když já to nazvu podle toho našeho, musí docházet v určitých referátnicích nebo v určitých materiálech k nějakým úpravám, to ano, pokud se projednává něco o nějaké soukromé osoby, ale tohle to všechno je zvládnutelné. Mohla bych teda dostat nějakou odpověď? Můžete dostat odpověď. My jsme se tím samozřejmě zabývali. Ta nákladovost není velká, je s tím víceméně práce jenom ohledně toho zajistit to, aby to bylo jakoby anonymizováno, aby to bylo z hlediska GDPR všechno v pořádku. Nicméně zatím z důvodu toho, že nejsme tak velké město, jako je Opava, a nejsme tak velké město, jako je Ostrava, a víceméně se tady všichni známe, tak si myslím, že to bude dělat jenom zlou neplechu, takže my jako radní jsme se zatím rozhodli, že budeme tohleto řešit, včetně nějakých důvodových zpráv, které se taky musí v těch referatnicích upravovat a anonymizovat, tak to budeme zveřejňovat celé až po zasedání zastupitelstva. To je naše rozhodnutí. Pan starosto, co by dělalo zlou krev? To, že se občané dozví, co se bude projednávat na zastupitelstvu? My jsme malé město. Ano, jsme malé město. Asi se tady probírá míň věcí třeba než právě v Opavě. Ale co pak, když jsme malé město, nemá ten občan právo se dozvědět, co se tady bude probírat? To přece s tím nemá nic společného. Má právo. To přece nemá s tím nic společného. Jestli se tady projednává 10 věcí nebo 20 věcí, ano, já věřím tomu, že u těch referátníků dneska by to asi maximálně byly dva, co byly soukromého rázu, které by se museli upravit, jinak asi nic z toho by nebylo nutno upravit, protože jsme město, jsme instituce, která je veřejná a přece neděláme nic tajně. Ba naopak vždycky dopředu deklarujeme, že v případě, že chcete něco vědět, proč jste se nepřišli zeptat na zastupitelstvo? Když my o něcom rozhodneme jako zastupitelé, to známe z předcházejících let, když o něčem rozhodneme, pak se to občanům nelíbí, na něco se zlobí, můžou mít jiný název, tak my odpovídáme, proč jste nepřišli na to zastupitelstvo. Tak abychom všem tady těmhletěm věcem předešli, možná by to bylo vhodné, abychom opravdu informovali dopředu.
podívejte se, co budeme projednávat. V případě, že máte zájem, přijďte přímo tady osobně na místo, anebo se podívejte na ten přímý přenos, který děláme, což je úplně báječné. A dokonce víme, dneska víme a oba dva, že se dají i archivovat záznamy a dají se pouštět záznamy, které taktéž musí být upravené. Ale tak ta možnost tam taky je. Takže nevidím problém, já v tom opravdu problém nevidím, když tam není ani finanční, ani pracovně to nezatěžuje nějak markantně zaměstnance, protože právě z toho velkého města, které já tady pořádávám za příklad tu Opavu, to mají v řádu hodin před zastupitelstvem, jedné hodiny před tím, než to zveřejní na jejich zastupitelstvu zaměstnanec, tak si nemyslím, že jde opravdu o něco takového strašného, pokud se chceme prezentovat tak, že chceme být radnice, která je transparentní a otevřena vůči občanům. Dobře, pane Stanke, teď jsou dotazy. Teď, pane Stanke, děkuji, že mi neskačete do řeči, teď je prostor pro zastupitele. Můžete se vyjádřit později. Já bych k tomu jenom řekl, že momentálně se rada města usnesla na tom, že to nebude předem zveřejňovat, můžeme se k tomu vrátit třeba na nějakém příštím jednání naší rady, ale naše rozhodnutí je momentálně takové. Tak, prosím. Takže není tam žádný, protože vlastně já jsem žádnou informaci teda nedostala, že jste vypočetli, že to bude stát 650 korun měsíčně, omlouvám se, já tady ty částky teďkom plácám, takže nic takového jsem nedostala, takže žádný ten relevantní důvod není, nebo finanční, nákladový, jakýkoliv, jenom to prostě, že jste se, což máte plné právo, jako radní jste se rozhodli, že to nechcete zveřejňovat. Momentálně ne. Díky. Někdo dál se zastupitelů?